naprosto v pořádku. Něco historii, původu knihy. Je to horší. Znamená to, že kniha prošla mnoha rukama a ne každý se k ní chová ohledu. Ale to jo, ale teď snad vám šampon na růst vlasů, víš, ten kostní dřeně. Je na Facebooku. Přinesla na zkoušku a ten pomasku. Já jsem měla hlavu a ona tam právě smrdí. To je trávový. Takže spíš $750. To jste nechtěl slyšet? Doufal jsem, že řeknete jiné číslo.